Takže ahoj lidi, vítáme vás u dnešního, taky uvítacího videa, přesně vlastně náš kanál. Já jsem Games LP. A já jsem Skillery.cz. A toto je YouTube channel vlastně, já nevím ani jak vlastně vznikl, já fakt nevím. Jsme se nějak dohodli, že to chceme prostě nějak dotáhnout. Tak snad se to pokusí aspoň do těch, dejme tomu, 50 odběrů. No i když to by chtěl možná moc. Ne, a já nevím, no, tak ty videa budou spíš vycházet čtvrtek, sobota, neděle, nějak tak. A možná nějaký hry budou ze hry Shake and Fidget. Já nevím, pak možná i nějaký stažní hry a hlavně třeba hry, ty onlineovky a dejme tomu z raketky, z herní a tak. No, uvidíme. Musíme se většinou vybírat nějaký hry, které jsou třeba pro dva. No. Aby jsme tam jako hráli oba dva, jestli chceš tomu něco dodat? No, hráli bychom buď tuto je ta hra, prostě Go to Turbo, si znáte? Go-kart Go Turbo? No, až si znáte, tak to bude víc dílů z té hry. Jo, to souhlas. A ze Shakea, to se ještě domluvíme. Ale asi taky občas. Já nevím, třeba jednu za týden. No, uvidíme. No jasně no. A to by bylo pro dnešní úvodní video vše. Zatím ahoj. Takže čus lidi, vítáme vás u našeho druhého let's play. Já jsem Skillery a tady je Games LP. Tak a teďka tady budeme hrát tu onlineovku Go-kart Go Turbo, tu slibovanou. Z toho budou asi 4 let's playe. Máme si to pro 2 a můžeme teda rovnou začít. Dáme náhodný losování, jak je to vyrovnaný. Jeden bude mít opici a druhý bude mít pelikán. A začneme od začátku. Jo. Tak a moc se nám to neladne. No, Jako vždycky. Tak, doufáme, že se nám klidně na to, aby to. Tak, a musí to jít, prosím. 3, 2, já nevím, kdo jsme, já jsem opicí. Jo, Takže já pak nevím ovládání. mezi máš pokládání. Já mám raketu. Je, ty jsou pelikán. Kdo jsi? Pelikán. Takže jsi za mnou. Rychle. Ne, ty špínku. Pojď. A speedy ti jsou k ničemu. Mluvíš? Jo, já vím, že jsou k ničemu. A umíš mluvit? Jo, umím, to je jasný. Vypadá to, že A budu když druhý. tak tady je vedle na... Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Game LP. Jo, a tady Games. jeho brácha tady sedí vedle nás, můžeš pozdravit? Ahoj. jsme ho zaúkolovali, ať je sticha, takže nás tady většině otravuje. Máte pravdu? No, aspoň to uznal. Tak doufáme, jakože vás se bude bavit. No. Budeme hrát takhle, Když tak můžete psát do komentářů, jako co bychom mohli hrát za onlineovky. Nejlepší by to bylo pro 2, nebo se když tak budeme střídat, no a pak nejlíp pište hry pro 2. Aha. Ježíš. A možná časem bychom mohli nahrát i Sims. No, to já nevím, já nad tím uvažuju, jestli by se nám to nějak povedlo. Jestli by to mělo vůbec cenu, protože jako to fakt nezvládá ani ty fakt dobrý počítače, jo. Sice tady ten je taky dobrý, ale fakt to už nezvládá skoro žádnej. Zvládá. No, když jsi viděl taky ty lagy od Gamekeeper, nebo od Pedrouše, od Pedra, ten to měl od začátku hrozně zalagovaný. Jako mně se ta hra jako fakt líbí, jo, ale je to hrozně zaseklený, takhle když se natáčí. Jinak natáčíme přes Camtasia. Může to vlastně Jo! Jo. A pro dnešní si to bylo vše.
snad. No, tak dneska to asi ještě vyjde, tak to bude všechno. A tak teda se s váma loučíme a zatím čau. Čau. Čau.